tu lektvary na všechno. Na život i na smrt. Vám dám samo sebou na život. My tři jsme 3 bratři. Tady Pepa je zbrklý, že? Jasně. A tady Honza zase nedává pozor na svoje věci. A to by se mi mohlo jednou pěkně vymstít. Já jsem bratr Matěj a když nad tím tak uvažuju, tak vlastně ani nevím, co bych o sobě řekl. Nerozhodnej je. Takový mouchy sněste si, mě to není pěkná vlastnost. Myslíte? To by se ti mohlo jednou pěkně vymstít. Tak jo. No tak si cvakněte. Je to ze žabího hlenu. Ten je na sílu a na krásu. Já to piju denně. Tak na zdraví. Chvilku pojedou a když budou mít štěstí, dojedou až do vašeho kina. Ovšem, to by se museli polepšit. Tři bratři.